Tady do zákulisí, jo. Jedem. Tak pěkné odpoledne, hlásíme se zpátky z klubu Evropa spod Pražského Vyšehradu s další debatou, nebo spíš rozhovorem teďka. Já tady chci přivítat Janu Kolaříkovou, kandidátku do Evropského parlamentu z čísla 5. Ahoj. Zdravím tě. A budeme si povídat o rozvojových projektech Evropské unie, ale než se dostaneme k samotnému tématu rozvojových projektů, řekneme si nejdřív něco o tobě, nebo budeme si chvilku povídat o tobě. Ty jsi se narodila v Šumperce, vyrůstala si u Strakonic. Šumperku. Takže ještě trochu musí na to. A potom si odjela do Anglie, kde si vystudovala mezinárodní pomoc. Přesně tak. Jaký to tam bylo? Jaký bylo studování mezinárodní pomoci v Anglii a jak se to třeba liší od toho, jak je to u nás? Mně se tam strašně líbilo. Já jsem teda vystudovala tuhletu mezinárodní pomoc v Anglii, potom jsem studovala i třeba sociální a charitativní práci v České republice, takže mám to srovnání. A to anglické studium se mi líbilo mnohem víc, protože mnohem víc dbali na praktickou zkušenost. Dělali jsme různý praktický projekty a bylo to jako velmi zajímavý. A všechny ty zkoušky probíhaly v podstatě spíš formou rozhovoru a předávání zkušeností s tím učitelem, lektorem, což bylo strašně skvělý a dělali jsme i spoustu praktických věcí, takže jsme se učili postavit fire saving stove, nebo jsme to, se učili... Co to je, jenom když... Kdyby někdo nevěděl, co je fire saving stove? To je taková maličkatá pec, která vlastně zapříčiní to, že se dá uvařit s mnohem menším množstvím dřeva. Mm-hmm. Takže třeba takovýhle věci, nebo stavení různých latrín a zavlažování polí a takovýhle věci, které jako skutečně prakticky využiješ. A bylo skvělý to, že jsme si to mohli prakticky vyzkoušet a dělali jsme tyhle ty věci jako velmi často. Dělali jsme třeba i kompostéry, měli jsme vlastní zahradu a tak, takže to studium pro mě byl vlastně takový životní styl a všichni tam strašně moc rádi studovali. A ti učitelé a lektoři byli spíš naši kamarádi, než že by to byla nějaká jako velká autorita. A myslím si, že nás naučili mnohem víc, než jsem se naučila třeba tady v Čechách, protože tady v tom vysokém školství mi to přijde jako hodně teoretický, ale už si člověk moc nesáhne na tu praxi, bohužel. Takže to bylo spíš jako povídání si o pomoci nebo o sociální pomoci, ale už jste to nedělali tolik, nebo tady u nás? Tady u nás to bylo spíš jako biflování nějakých materiálů. V té Anglii se mi líbilo, že tam nám dali hodně velký prostor na to, abychom si sami jako zjistili ty věci a udělali si nějaký názor a potom se bavili spíš o těch názorech na tu danou problematiku, což mi přijde mnohem jako lepší a efektivnější způsob studie. Ale ty ses potom do Anglie zase vrátila a začala jsi tam pracovat pro Development Aid from People to People, rozvojová pomoc od lidí lidem. Jo, to byla vlastně taková trošku náhoda, protože já jsem měla v Anglii velkou spoustu brigád, už jsem tady říkala v předchozí debatě, že jsem začínala tak, že jsem roznášela letáky pro kurdistánskou restauraci, pak jsem pracovala ve skladu, kde se třídilo oblečení z kontejneru, jako secondhandové oblečení, které se prodávalo v obchodech a tak. A potom si tam někdo všimnul, že vlastně si umím docela povídat s lidma a mám na ně trošku čich, takže jsem začala pracovat v jejich kanceláři a začala jsem pracovat s dobrovolníkama a hledala jsem dobrovolníky napříč různýma evropskýma zeměma, takže jsem lítala prostě po Evropě a hledala jsem lidi, kteří měli srdce na správném místě a chtěli taky dělat rozvojovou práci. A snažila jsem se jim přidat nějaké zkušenosti a navnadit je na to, aby jeli opravdu dobrovolně bez nádoku na nějaký honorář pracovat a dělat naší zemi lepší. Což mimochodem to je trochu odbočím, ale čuch na lidi Janě zůstal, protože kromě kandidátky je i hlavní personalistkou Pirátů. Jo, já jsem vedoucí personálního odboru, takže mám na starosti vedení koordinátorů a i vlastně vzdělávání ve straně a dělám výběrový řízení pro poslanecký klub a pro Pirátskou stranu jako takovou. Takže ti to vlastně trochu zůstalo i v té politické činnosti. Práce taky, ono se to jako hodně prolíná. Ono vlastně jako pro mě je práce, nebo pro mě je politika prací a zároveň i zábavou, takže se to jako hodně prolíná. Už nejsem schopná rozlišit, co je práce a co už je vlastně ta moje zábava a ten jako osobní život, který mám, protože si myslím, že je velmi důležité dělat to, co má člověk rád a už úplně jako nehledět na ty hodiny a na ty peníze a tak.
Máš třeba i partnera z oboru? Mám partnera z oboru, můj manžel je taky politik, taky za pirátskou stranu, takže my jsme celá velká pirátská rodina. Takže práce nikdy nekončí. No to vlastně jako není úplně práce, ale je jako pravda, že když spolu jdeme na romantickou večeři, tak spolu řešíme dětské exekuce. Ale to už je prostě jako naším nastavením, taky bychom se mohli bavit o něčem jiném, kdybychom chtěli, ale my vlastně jako úplně nechceme. Jasně, teďka se zase trochu vrátíme zpátky do té Británie, do té nadace. Takže ty jsi jezdila, získávala si lidi a potom ta náplň, nebo ten program té nadace spočíval v čem? Ten program té nadace právě spočíval v tom, že vzdělávali ty dobrovolníky a snažili se jim dát nějaký know-how na to, aby se mohli uplatit v té Africe. A potom si ti dobrovolníci mohli vybrat nějakou rozvojovou zemi, do které pojedou pomáhat, a současně si mohli vybrat projekt, ve kterém budou pomáhat, protože oni mají projekty, které jsou zaměřené na školství, na vzdělávání, na třeba zdravotnictví nějaký. Zdravotnictví, projekty zaměřené na HIV a edukaci tadyhle těch přenosných nemocí, zemědělství a podobně, takže si každý mohl vybrat, co se mu vlastně líbilo. A ty jsi vybrala? Já jsem si vybrala vzdělávací projekty, takže jsem odcestovala do Malawi, což je vlastně třetí nejchudší země světa, taková maličká země. Jestli nám přiblížíš, kde třeba v Africe, je to v Africe, a kde, kde v Africe, pro ty, co z nás se třeba jezdí na dovolenou do Egypta nebo do Maroka, dál se nedostali, kde tak v Africe je Malawi. Tak to je ještě trošku dál, má hranice třeba se Zambií nebo Zimbabwe, takže když se podíváme na mapu Evropy, tak Afriky. Afriky, omlouvám se, tak Jihoafrická republika to úplně není, je to trošičku výš a doprava. Tak a odjela se do Malawi. Taky nám možná představ trošku pro ty, co to jméno si vás slyší poprvé, jak to tam vypadá, nebo řekla si, že to je ta jedna z nejchudších zemí na světě. Přesně tak. A jinak Malawi třeba svojí rozlohou je ekvivalentní České republice, je teda o maličko větší, ale třetina té země je vlastně pokrytá jezerem, který je docela obrovský, sladkovodní jezero. A taky je tam ještě taková jedna spojitost, protože asi víte, že jako České republice se říká, že to je srdce Evropy, tak Malawi je srdce Afriky naopak. Aha, aha. Takže to je takový jako taková zajímavá perlička. Jinak co se týče obyvatelstva, tak toho je tam samozřejmě mnohem víc. Říkáš se, že tak třikrát až čtyřikrát tolik. A třeba když si vzpomeneš, když tam přijela poprvé a vystoupila si z toho letiště, tak jaký byl třeba tvůj, já nevím, jestli to bylo poprvé, když jsi byla v Africe. Takhle v týždni to bylo poprvé? Jak jsi si vzpomeneš na nějaký první, jako, co tě fakt zarazilo nebo zaujalo, nebo nějaký první vzpomínku tam? Určitě jo, protože v Malawi se neobjevuje moc lidí bílé pleti, takže když jsem vystoupila, tak hned první, co bylo, tak se na mě sesypali všichni Afričani a začali řvát Azunga, Azunga, což znamená jako bílý člověk, bílá. Azunga. Azunga je bílá, Azungu je bílý muž, Azunga je bílá žena. No a tohle to mě vlastně provázelo celou dobu, protože tím, že tam není moc Evropanů bílé pleti, tak vždycky celé Malawi vědělo, kde se zrovna vyskytuju, protože si to prostě říkali mezi sebou, já jsem tam byla jediný bílý člověk, který tam jako se tak pohyboval. Ono u toho jezera je to třeba hodně turistický, takže tam je víc lidí, kteří tam jezdí na dovolenou, ale já jsem byla v tom jižním regionu, kde už prostě turista nezavítá, takže tam jsem fakt byla jako ojedinělý člověk. A když bys třeba měla, abychom si mohli představit, jak třeba vypadá taková běžná malavská vesnice, nebo... Běžná malavská vesnice, tak to jsou takový ty kulatý domečky uplácený z hliny se slámovou střechou, to jste určitě viděli v nějakých afrických filmech. Takže asi nemají takovou, nemají že vodu, nemají elektřinu, nebo... Většinou nemají vodu, nemají elektřinu, nemají třeba lednici, že jo, protože to jako potřebuje elektřinu a tak. Ve velké většině nemají právě ani tu elektřinu, takže nemají světlo. Řídí se tam tím cyklem světla a noci, tak jak je to nastavený. Takže prostě, když padne tma, tak jdou všichni spát, a když je pět ráno, tak všichni stávají. A ta rozvojová pomoc v tom Malawi, ten váš projekt, se kterým jste tam přijeli, spočíval v čem? Tak ten projekt, na kterém já jsem pracovala jako na hlavním projektu, tak byl African Library Project, což je projekt, který se zabývá vlastně zvýšením gramotnosti. Já jsem dostala na starosti region Blantyre a v něm 18 škol, kde jsme postavili knihovny, anebo jsme už sehnali nějaké místnosti, které tam byly postaveny, a předělali jsme je na knihovnu. Sehnali jsme místní dobrovolníky, Afričany, a začali jsme je školit na to, aby mohli být knihovníky erudovanými, aby dělali různý zábavný workshopy pro děti a aby prostě v nich probudili tu lásku ke čtení.
A docela zajímavé je, že spousta z nich na začátku taky neuměla číst. A výsledek byl asi, jak to dopadlo, nebo když jste potom skončili tu práci? Výsledek byl skvělej, za těch 3/4 roku, co jsme tam byli, tak opravdu se podařilo v těch 18 knihovnách probudit život, takže tam každý den probíhal nějaký workshop zaměřený na něco. A ti knihovníci se jako chtěli neustále vzdělávat, takže v podstatě každý druhý víkend jsme pro ně dělali nějaké školení a oni tam chodili s láskou a nadšením a tahali sebou svoje kamarády, jako velmi se to rozšiřovalo, takže super. Mě vlastně hrozně zaujalo, když jsme se bavili před tím rozhovorem, tak si říkala, že vlastně úplně i ten přístup k té škole je tam jiný jak u těch dětí, tak u těch dospělých, než třeba u nás, jak to vnímáme. Jo, jako mě strašně moc zaujalo, že velmi často se říká tady u nás v České republice nebo i v jiných evropských státech, že oni jako nechtějí se vzdělávat a nechtějí studovat a to vůbec není pravda. To si myslím, že je právě přisouzeno těm evropským zemím, kdy tady prostě děti tak mají to všechno. Známe, kdo má třeba děti ve školním věku. Prostě do školy nechci, že to mě nebaví, prostě tohle studovat nebudu, mě nezajímá. Jako a to je jedno, že jako nebudu mít žádný vzdělání. No a v té Africe to naopak, takže oni by to vzdělání chtěli mít, ale třeba z nějakého důvodu nemůžou, protože se starají o obživu, pomáhají svým rodičům na polích a podobně. Takže ve valné většině vlastně ta jejich školní docházka končí po tom 5třídním cyklu. Takže spousta z nich vystuduje tu 5. třídu a dál už jako se nedostanou. Většinou teda jsou na tom trapní spíš dívky, které končí v té 5. třídě, potom ti chlapci už se dostanou třeba až do té 9. Ale nějaký středoškolský vzdělání to už tam není jako úplně běžná věc, protože valná většina z nich si to nemůže bohužel dovolit. Protože se tam za něj platí. Za prvý se za něj platí a za druhý na to nemají úplně čas, protože se musí věnovat právě té obživě té rodiny a velmi často pomáhat rodičům, anebo ty rodiče i suplovat, protože asi víte, že tam je jako velká úmrtnost, takže se může třeba stát, že ten člověk to už trošku odrostlé dítě, má na starosti spoustu sourozenců a nemá vlastně vůbec žádný rodiče. A jak jsi mluvila o tom rozdílu mezi klukama a holkama, tam měli jste nějaký pozoroval jsi nějaký rozdíl mezi klukama a holkama tam v rámci toho projektu? V rámci toho projektu, no řekla bych, že ty dívky byly trošku snaživější, protože se jako chtěly vzdělat a chtěly nahnat vlastně všechny ty znalosti do té doby, než budou muset jít pryč z té školy. Takže to bych řekla, že jo, ale jinak si myslím, že to bylo ekvivalentní. Třeba v tom, jak se starali hezky o ty sourozence. Já jsem třeba měla v jedné třídě kluka, který byl teda v 5. třídě a chodil do školy s miminkem, s malým bratříčkem na zádech a jako chtěl se vzdělávat. A bohužel jako jsem musel starat o toho bratra, tak ho prostě tahal sebou v tom šátku jako a byli tam spolu. A bylo to hrozně kouzelné. A myslím si, že v tomhle tom jako to pohlaví úplně nehrálo roli, že opravdu jako všichni se chtěli hodně vzdělávat. A jak dlouho jsi tam byla v Malawi? Byla jsem tam 3/4 roku. No, takže to byl docela dlouhý projekt. Jo, já jsem tam vlastně mohla zůstat i díl, ten projekt nebyl omezený, ale bohužel jsem potom utrpěla zranění, takže jsem musela se vrátit zpátky do Evropy, protože tam i zdravotnictví není úplně na dobrý úrovni, takže jako nebyli schopni mi tam provést tu operaci, kterou jsem potřebovala. A pak jsi se vrátila a vrátila jsi se zpátky do Čech a tady jsi začala dělat co? Tady jsem potom začala pracovat v nízkoprahovém zařízení pro drogově závislé. Někde tady v Praze nebo? Ve Strakonicích. Ve Strakonicích. A v čem to byla jiná zkušenost? Nebo to musela být docela jako velká změna? Úplně taky nebyla. Já jsem dělala jako částečně streetwork a částečně v kontaktním centru. A jako všechny ty práce předtím to byla prostě práce s lidmi a práce s jejich motivací, takže si myslím, že to bylo hodně podobné. Myslíš, že se nějak liší tady ta práce nebo druh práce v nízkoprahovém centru, třeba v Praze nebo ve velkém městě a v okresním městě jako ve Strakonicích? Jsou to stejný příběhy, stejný problémy, stejný výzvy, nebo myslím, že je to v něčem jiný? Jako velmi často podobný, jenom na tom menším městě samozřejmě ta komunita je menší, takže se navzájem jako znají a znají ty svoje příběhy a tak. Takže jako velmi často se to prolíná, což třeba v Praze tady je ta anonymita trošku větší. Takže. Co byl třeba tady z té pracovní zkušenosti nějaký zážitek, na který jsi vzpomněla, nebo který tě nějak zasáhnul? No mě ze začátku hodně zasahovalo to, že vlastně spoustu klientů, kteří k nám chodili, tak jsem znala z toho předchozího života. Vy jste třeba spolu chodili do školy? Nebo? Tak, třeba jsme spolu chodili do školy, nebo jsme se potkávali jako na různých mimoškolních aktivitách a potom jsem vlastně až zjistila, že jsou drogově závislí, nebo že mají třeba nějaký další problém. Že jsme třeba měli i bezdomovce, alkoholiky a tak. A jako velmi mě zarazilo, jak se tohle to prolíná a potom vlastně člověk jde tím městem a potkává ty tváře
a vidí ty jejich problémy, které předtím neviděl, to je jako obrovsky zajímavý. Takže byly tady ty tvoje zkušenosti nějakou motivací pro to jít do veřejného života a do politiky? Nebo co tě vlastně tebe jako osobně přivedlo do politiky? Já si myslím, že jako jedna věc je ten občanský aktivismus a ta snaha něco změnit a druhá věc je potom se na to podívat trošku z té jiné stránky. A myslím si, že právě v politice je velmi důležitá ta osobní zkušenost, protože pokud jako je politik odosobněných od těch věcí, tak vlastně se to nedokáže moc úplně představit. Takže si myslím, že do politiky by měli chodit obyčejní lidi s obyčejnýma zkušenostmi, který prostě něco zažili a jsou schopní to nějakým způsobem zúročit. Takže těžko potom může třeba psát zákony o něčem, o čem vlastně nemá prakticky žádný ponětí. Přesně tak. Já bych si třeba nedokázala před pár lety vůbec představit, že budu řešit nějakou legislativu Evropské unie týkající se rozvojových projektů. Dneska už si to docela představit dokážu. Protože když jsem třeba byla v tom Malavě jako aktivista, tak jsem spolupracovala s ministerstvem školství a tak, ale byla to ta zkušenost z jedné strany. A myslím si, že teď bych jako mohla něco nabídnout i z té strany druhé. Protože už vím, jak se ty lidi cítí, jak to tam vlastně funguje, jaký je to prostředí a jak je to vlastně. Jsou možná nějaké místa pro zlepšení toho, určitě. Když to znáš i z druhé strany. To... Jo, jako určitě jde o to, že do afrických zemí nejde pořád jenom pumpovat prostředky, ale je určitě důležitý opravdu jako to dobře zacílit, abychom ty lidi na tom místě vzdělali, aby měli dobrý zdravotnictví, aby měli dobrý vzdělání, aby se ty země určitým způsobem rozvíjely. A to se nedá udělat jenom penězma, ale spíš právě těma zkušenostmi. No to vlastně i v tom sousloví rozvojová pomoc vlastně tak trochu je, že to je jenom pomoc rozvinout se jim, kterou my poskytujeme, ale to rozvíjení taky potom musí být trochu menší. No, já bych právě spíš preferovala, než rozvojová pomoc, tak bych spíš říkala rozvojová spolupráce, protože ono to vlastně vyžaduje jako nějakou motivaci a nějakou pomoc obou těch stran, protože pokud tam nebude docházet k tomu dialogu, tak si myslím, že se nám to v životě nemůže podařit. Jo, protože musíme poslouchat ty místní lidi a ty místní problémy, jinak jako není možný tam přijít a říct, bude to takhle, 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 vždycky člověk musí reagovat na to, jak to tam ve skutečnosti je. A teďka, když se trochu z toho terénu nebo z té terénní práce dostaneme do té politické sféry, jo? Když se bavíme tady o nadcházejících volbách do Evropského parlamentu, možná mohla by si říct, jak, co to vlastně ta evropská rozvojová spolupráce nebo ty evropské rozvojové fondy, co to jsou, jestli třeba víš, kolik je to peněz. No, je to spousta peněz. Já vím, že za období od roku 2014 až 2020 na to bylo vyčleněno 82 miliard eur, což je jako obrovské množství, nebo mohlo by se to zdát. Je to vlastně víc než polovina těch peněz, které do těch projektů celkově putujou. Ale zase na druhou stranu, když to srovnáme s tím množstvím těch zemí a množstvím těch lidí a množstvím těch projektů, tak to není zase až úplně tolik, protože třeba zase z té praktické zkušenosti vím, že opravdu jako ti dobrovolníci rozhodně nejsou přepláceni. Já jsem tam třeba byla úplně za svoje peníze, takže spíš tam bude ta infrastruktura a nějaký ty pomůcky a takové věci, které jsou potřeba, ale je do toho věnováno spoustu dobrovolnické práce a spoustu jako další spolupráce s jinýma zeměma. Takže ten balík by se mohl zdát veliký, ale zase až tak úplně veliký vlastně není. A já si nechceme zabíhat úplně do detailů, ale jak to jenom funguje, jako asi určí se teda nějaký balík peněz a ten se potom rozdělí do nějakých projektů Evropské unii a o tom rozhoduje ten parlament. Je to trochu komplikovanější asi. Je to trošku komplikovanější, já bych se do toho nerada zamotala, ale ono těch projektů je víc. A mají ještě jako další množství subprojektů a některý z nich jsou zaměřený na tu rozvojovou pomoc, takže je to fakt jako složitý. Každopádně víme, že ty rozvojové projekty jsou potřeba a ty finance v těch různých projektech jsou na to vyčleněny a asi nejpravější. A třeba, když vám řekl, jaký jsou teďka třeba jako geografický nějaký hlavní oblasti, kam to směřuje, nebo kde se snažíme nejvíc tu rozvojovou spolupráci? No tak určitě v těch afrických zemích a potom v těch zemích, které byly postiženy nějakým válečným konfliktem a takové věci, protože tam je samozřejmě, že je potřeba jako zase vrátit ty lidi do normálních kolejí a dát jim tam tu zdravotní péči a to vzdělání, protože vždycky, když je někde nějaký válečný konflikt, tak tohle to trošku stagnuje a potom je potřeba to jako dohnat. A když budu dělat ďáblova advokáta, nebo možná některý vaše protikandidáty a řekl bych, no ale já nevím, proč máme naše peníze do Afriky posílat.
Tak, teď jsem si představila, kdo jako na mě mluví a řekla bych možná proto, aby nám sem nechodili ti uprchlíci, které nechcete. Ale na to jako skutečně tak, že pokud těm lidem budeme pomáhat tam, kde oni žijí a budeme tam zlepšovat ty jejich životní podmínky a to zdravotnictví a to vzdělávání, tak se tam bude zlepšovat i ta ekonomika a ti lidi tam budou jako rádi zůstávat a nebudou nám sem chodit, ani by neměli proč. Já si myslím, že jim tam vlastně žije mnohem líp než nám, protože nemají spoustu starostí s byrokracií a podobnými věcmi a konec konců jako je to podnebí tam docela lepší. A vlastně druhá věc, kterou jsme si říkali předtím, která mě zaujala, je vlastně to, co nám nikdy nedochází, že to, co my tam rozvíjíme, je prostě snaha dostat ty lidi nebo tu zemi na nějakou úroveň, která je, ale pro nás by byla úplně nejmenším minimem nebo nějakým úplným základem. To je určitě pravda a jak už jsem říkala předtím, když jsme se spolu bavili, tak je to hlavně o tom, že spousta afrických zemí jsou vlastně kolonie různých států Evropské unie a myslím si, že jako od té doby, co jsme tam vkročili, tak jsme tam napáchali spoustu zla a teď je potřeba jim to tak trošku vracet, protože ono se jako velmi často říká, že jim nemáme pomáhat, že si pomůžou sami, ale myslím si, že částečně jsme do toho svrapu vlastně dostali my jako Evropa, takže teď je potřeba opravdu zasáhnout a opravdu to jako řešit. Pokud by to bylo úplně na mě, tak bych se vrátila o těch pár desítek let zpátky a nezasahovala bych jim do toho, ale to bohužel nebylo naše rozhodnutí, to se stalo jako mnohem dřív, než jsme se narodili. A teď už jsme jenom před tím rozhodnutím, jestli jim pomůžeme nebo nepomůžeme a teď už vlastně jako musíme a máme tu povinnost, protože z velké části jsme jim ty země vydrancovali my. Nebo stáli jsme u zrodu hodně těch problémů, které tam dneska jsou? Určitě, jasně. A jako samozřejmě se tam jako těžily různý nerostné suroviny, že jo, a ty místní lidi byli jako najímaný jako otroci a byli jako placení velmi málo a tak, takže to není úplně jednoduchý. Spoustu věcí se tam jako odsud vyváží zase kvůli nám a našemu pohodlí, ale těm místním lidem se tam potom chybí a podobně. My jsme vlastně hodně se bavili o tom vzdělávání, protože to byla ta tvoje zkušenost, ale já bych se chtěl vlastně možná dotknout i trochu jiný oblasti té rozvojové pomoci a to je klimatická změna nebo globální oteplování, která vlastně na Afriku dopadá mnohem víc než na nás, ale taky se o tom tak často nebavíme nebo o tom tolik neslyšíme. No, je to pravda, přesně tak, jak říkáš, protože to asi víte, že v afrických zemích mají dvě období, období sucha a období dešťů. A když je to období sucha, který se tak bohužel jako hodně prodlužuje oproti tomu druhému, tak ta půda neskutečně vyschne a potom, když přijde to období dešťů, tak ta půda jako nezvládne absorbovat takové množství vody. A protože se to období sucha prodlužuje, tak potom, když spadne ten obrovský déšť, tak to způsobuje velký záplavy. A třeba zrovna v Malawi, kde já jsem byla, tak před dvouma měsícima byla obrovská katastrofa, protože tam došlo k záplavám na úrovni celé země. A říkají, já připomenu, že ta země je velká asi jako Česko, jo? Ano, tak ano. Máme taky nějaké zkušenosti se záplavama tady, ale... No tak tady byly statisícové oběti a to je jenom na základě toho, co spočítali a já si myslím, že jako ty agentury nejsou úplně schopní spočítat ty ztráty na životech v těch odloučených regionech, kde vlastně nemají ti lidi vůbec nic, protože myslím si, že ani malavská vláda nemá žádný sčítání, aby věděla, kolik lidí tam skutečně žije, takže podle mě to bude ještě mnohem víc. Někdy se taky říká, že tuhle tu mezinárodní pomoc používají různí diktátoři a prezidenti do smrti v těch afrických státech a jakoby ji rozkrádají, jo? Máš nějakou zkušenost nebo z terénu, když jsi byla Africe, nebo... Nemyslím, že by úplně jako rozkrádali. Oni sice k tomu mají mnohem větší možnosti, protože právě ta byrokracie a ta kontrola tam není tak veliká. Ale když jsem pracovala třeba s tím ministerstvem školství, tak tam panovala jako obrovská důvěra. Ty lidi si prostě věřili, že ty prachy neukradnou, protože jich mají všichni málo, tak proč by si je kurně kradli? A proč by jako tím pádem je brali té zemi, kterou potřebují přece rozvinout? Takže si myslím, že ta korupce tam zase tak úplně velká nebude. Nebo zvlášť tady v těch projektech, které jsou vysloveně jako na vzdělávání a na zdravotnictví, že mají nějaký jako úplně přímý dopad. Tak a třeba ten náš projekt ten byl vyloženě postavený tak, že ti dobrovolníci si platili i letenky, platili si očkování, platili si všechno. Takže jediné, co ta neziskovka nám dala, tak bylo ubytování.
A ten zbytek jsme si vlastně platili sami a dělali jsme tam ještě jako různý fundraisingy a tak. Já jsem tam potkala kamarádku z Brazílie, která byla asi tak podobně praštěná jako já, takže jsme ještě ve volných chvílích udělali fundraising a postavili jsme spolu školku v jednom odloučeném regionu. Ve volných chvílích, jo? No. No tak jako člověk musí mít nějaké koníčky, že jo, v Africe, takže... Počítám, že školka pořád stojí. Školka pořád stojí, můžete se na ní dojet podívat, jmenuje se Mateřská škola Chikonjeco. Znamená to něco Chikonjeco? Neznamená to nic vůbec. A další projekt, který jsme dělali, tak bylo právě sázení stromů, protože to zase souvisí trošku s tím globálním oteplováním. Je samozřejmě potřeba jako tam mít nějaký krajinotvorní prvky, aby zadržovaly tu vodu, aby potom ta půda byla schopná tu vodu absorbovat. A oni tam teď hodně kácejí stromy právě kvůli průmyslu, takže jsme se rozhodli, že se pokusíme zasázet stejný počet stromů, jako se ten den pokácí, což se nám úplně jako nepodařilo. Jenom zase, v jakých se pohybujeme číslech, abychom si uměli představit, no, jako počtu těch jako rámcově, jako kolik jste jich museli vysadit? My jsme jich vysadili něco přes 3000. S tím, že jsme si za barákem udělali takovou jako předpěstírnu, kde jsme si postavili prostě takový malý přístřešek se slámou na střeše, aby tam byl trošku stín, aby nám to nesežralo sluníčko. A sbírali jsme jako různé pecky z různých plodů a z toho jsme si předpěstovávali ty malé stromečky. A pak jsme jezdili po okolních školkách a školách a tam jsme ty stromky jako sázeli. Doufajíce, že až ty stromky vyrostou, tak potom si z toho děti budou moc dát svačinu a tak, protože valná většina z nich jako nezná to, že by během školy se třeba mohla najíst. Bohužel, takže tohle bychom chtěli změnit. Což pro nás zase další věc, která je prostě těžko představitelná. No určitě. V současnosti. Jako když si člověk představí, že se třeba jako 4 dny nenají, protože nemá co jíst, tak si myslím, že je jako na hony vzdálená tomu, co tady máme my. A přesto se nám vlastně jako Evropanům nebo jako zemím Evropské unie vlastně úplně v té rozvojové spolupráci tolik nedaří, protože existuje něco, co se jmenuje Millennium Development Goals, což byly nějaký rozvojové cíle, které jsme si my sami stanovili a nedaří se nám je moc plnit. Myslím, že to bylo do roku 2020, takže příští rok, jak jsme na tom teďka? Jak v kterých cílích, já jenom doufám, že to bude pokračovat tímhletím tempem a že se k těm cílům aspoň přiblížíme. A na druhou stranu si říkám, já jsem jako věčný optimista, takže není malých cílů. Mm-hmm. A je vždycky lepší se nastavit větší cíle a dosáhnout jich aspoň ze 70%, než se dávat cíle, které jsou vlastně úplně jednoduché. Protože kdyby to bylo jednoduché, tak by to mohl dělat každý. Že? A jsou, že jo, v Unii je pořád ještě 28, nebo bude 27 států. Kdyby třeba řekla, jako asi jsou tam taky mezi jednotlivými státama rozdíly v tom, jak se zapojou do té rozvojové spolupráce. Jak jsme na tom my jako Češi v porovnání třeba s nějakýma jině středně velkýma zeměma? Nejsme na tom úplně dobře, jsme trošku pod průměrem, takže myslím, že bychom mohli přidat. Na druhou stranu něco na rozvojovou pomoc dáváme, což nás šlechtí. A kdo jsou takový ty evropští premianti, kterým bychom se chtěli přiblížit? No tak většinou jsou to ty bohatší země, které si to můžou dovolit. A potom takový ty země s trošku větším sociálním cítěním, nebo tak, jak to vnímám já aspoň. A to jsou právě ty severské země, jako Dánsko, Švédsko, Norsko, kde tyhle ty věci fungují, ale oni mají celkově jako ten systém, bych řekla, trošku propracovanější. A mně se vlastně líbí, že jakoby to, nějaký ten leitmotiv té tvojí kandidatury je, že můžeš ty své osobní zkušenosti najednou přenést na tu zákonodárnou rovinu, jo, což vlastně ani, myslím, ani v Česku, možná ani v Evropském parlamentu není úplně běžný v téhle oblasti. Máš třeba nějakou představu, kolik je tam lidí s podobnou historií jako ty, nebo jestli tam někdo má takovéhle zkušenosti? Potkala jsem jednu asistentku, která měla hodně podobné zkušenosti jako já, takže dělá asistentku právě v těchto výborech, který se tímhle tím zabývají. Takže jedna určitě minimálně je. Mě spíš nadchává to, že u Pirátů je spousta takových lidí, kteří přijdou s nějakou osobní zkušeností a potom se to snaží vlastně přetavit v nějaký politický rozhodnutí, což vnímám jako hodně důležitý. A ono to hlavně jako není jenom o mně. Já si myslím, že vždycky tyhle ty věci jsou týmová práce a i třeba ten europoslanec má spoustu asistentů, kteří mají zase jako nějaký hodnoty, nějaký vize a nějaké zkušenosti. A je to vždycky všechno o prostě nějakém dialogu, o nějakém konsenzu a o tom se bavit s těma lidma, jak to jako vnímají oni, protože si nemyslím, že člověk má patent na rozum a že může všechno od toho rozhodnout. A když si teďka představíme, že 25. května volby skončily, 26. končí?
Evropa? No u nás 25, 20, ale... V Evropě 26. a 25. u nás teda skončili se i 26. víme výsledky a zjistí, že jsi se teda stala europoslankyní. Mm-hmm. Jo? Tak jak si třeba představuješ, nebo máš představu, jak co ta, asi máš představu, co ta práce obnáší, ale jak si třeba představuješ, že by si chtěla ten svůj čas v europarlamentu strávit? No tak já to budu asi několik dní rozdýchávat, protože si myslím, že to je jako velká životní změna. A i když se na to jako systematicky připravuju, tak si myslím, že jako člověk nikdy není dostatečně připravený na, na takovýhle změny. Ale samozřejmě se do toho vrhnu po hlavě, jako do všeho, protože si myslím, že člověk má jako dělat věci, které mu zrovna v tu danou chvíli dávají smysl. A dělat jako, jako pořádně a dobře, takže si myslím, že i v tom europarlamentu bych se chtěla chytit těch věcí, které mě zajímají a které mě baví a dělat je opravdu s vervou a na 120%, protože když člověka něco baví, tak to prostě dělá rád a o to mi jde a jde mi o to, abych se potom jednou nemusela za sebe stydět a fakt si neřekla, hele, ty si fakt kráva, ty jsi tam udělala prostě takovýhle šílený věci a jako se nechci zpovídat sama sobě a pořád se chci sama sobě podívat do očí a říct si, jako, že jsem udělala všechno, co jsem mohla. A kdybych to měl potom jako jenom trochu zkonkretizovat a kdyby si měla třeba říct nějaký jako tři priority nebo třeba tři nějaký témata, na který bych si chtěla pracovat teďka, jako nechci se dostávat do úplně programových otázek, to si můžou asi lidi potom přečíst jasně, někde, ale jasně. Kdyby si třeba řekla jako nějaký tři věci, se kterými by si tam chtěla pohnout nebo na který by si chtěla s někým pracovat tam. Tak jedna věc je určitě ty rozvojové projekty, které jsou pro mě hodně důležitý. A další věc je work-life balance, protože samo. Jenom zase, jestli řekneme lidem, co je work-life balance, ty jsem třeba studovali němčinu. Je to rovnováha mezi osobním a pracovním životem, což se dotýká jako nejenom maminek na mateřský a rodičovský, což si jako způsobí. Ale i europoslankyní, třeba potenciální. Třeba taky a i lidi, kteří pečují o nějakou osobu blízkou nebo mají prostě nějaký jiný problémy, nějaký jiný povinnosti, závazky. Co by tam třeba dalo zlepšit? Určitě zkrácený pracovní úvazky, home office, dětské skupiny a všeobecně jako nastavit ty podmínky tak, aby se to dalo dobře skloubit i ten osobní, i ten pracovní život, aby to jako jedno netrpělo pro druhý a tak. Takže to je pro mě hodně důležité a taky s tím mám trošku zkušenost. A jako dá se to udělat, když máte vstřícného zaměstnavatele a když jako k tomu ty podmínky nasvědčují, tak určitě třeba u Pirátu tohle jde. Takže to je další téma a potom mě třeba hodně zajímá odpadové hospodářství, protože jsem takový trošku fanoušek zero waste, takže... Zase, jenom jestli řekneme, já se strašně omlouvám. Možná většina těch diváků to ví, ale já vždycky myslím, že kdyby náhodou zabrousila babička na stream, ahoj babi, tak bychom jí řekli, co je zero waste. No tak to je právě takový... postoj, že nemáme rádi odpady a snažíme se jich produkovat co nejméně. Což já se třeba v osobním životě snažím dělat, ale... Můžeš dát jenom nějaký třeba příklad, co děláš, nebo aby si zase lidi představili třeba nějakou rutinní aktivitu v rámci Zero Waste? Třeba už mám rok stejný hrníček na kafe, který je dělaný z bambusu a je prostě skvělej a nechávám si do něj dělat kafe ve všech možných kavárnách, nemusím používat jednorazový kelímky, což mi přijde třeba fajn, navíc ještě dokonce někde na to, dneska už na to někde sleva dokonce, když člověk přinese vlastní kelímek. Taky, z začátku se s tím trošku potýkala, já moc jim nechtělo, teď už je to lepší. Takže třeba tak, ale já si právě myslím, že to není jenom na tom koncovém uživateli, který se snaží eliminovat ty odpady, ale právě, že spousta korporací nám ty odpady jako příliš mnoho nabízí. Jo. Někdy dokonce až vnucuje. No a to jsou právě takový ty, jako že si koupíte piškoty polité čokoládou, které jsou v plastové vaničce zabalený do pytlíku a obalený do krabice. Tak to mi prostě přijde strašný. Takže někdy jsou tam i některé věci individuálně potom zabalený. Jo, no přesně tak. Takže bych se chtěla zaměřit na to i z té druhé strany. Aby se nám tohle to nedělo, protože potom člověk jako může velmi těžko eliminovat svoje odpady, když prostě jako dítě si ten piškot chce koupit a má to ty tři obaly, tak jako je to velmi těžký. Když by to bylo bez obalu, bylo by to asi pro všechny jednodušší. No a teďka, kdyby byl ten černý scénář a třeba by to nedopadlo, tak by se v pondělí ráno zbudila a na co bys myslela? A kdyby to nedopadlo... Leto, že by, kdyby teda nebyl aktuální let do Bruselu, na to já jsem byl překvapený, že vlastně vaše první zasedání je už hnedka v pondělí. Kdyby to nedopadlo, tak samozřejmě to nevadí. Normálně půjdu do práce a budu dělat svoji práci v personálním odboru pro Piráty. A ještě mám takovou vizi, že se pustím do dalšího projektu, který se jmenuje Pirátský tábor.
a je to tábor pro dospělí i pro děti s různým programem, vzděláváním a takovýma věcma, abychom se pořád trošku posouvali a navzájem se i poznávali a tak. Takže jako vždycky je co dělat, jenom je otázka. Takže bys to neoplakala? Ne, já si myslím, že to dopadne tak, jak to dopadnout má, ať voliči rozhodnou a uvidí se, jak rozhodnou. A pokud to dopadne jakkoliv, tak to tak prostě mělo být. Což taky znamená, že by voliči musí taky přijít k těm volbám. Určitě. Mně ani moc nezáleží na tom, jestli budou volit Piráty. Mně spíš záleží na tom, aby opravdu přišli k volbám a aby dali hlas nějakým proevropským demokratickým stranám. To je pro mě moc důležitý. Dál je pro mě důležitý, aby třeba nedávali hlasy lidem, kteří už by měli být dávno odsouzení za to svoje jednání, kteří nám třeba sedí ve vládě. Tak a ještě chci ti dát poslední možnost, jestli chceš něco říct tady podporovatelům, voličům úplně napřímo, vlastně cokoliv, nějakou jako vzkaz. Mm-hmm. Tak jedna věc je určitě přijít k volbám, ale druhá věc je i to dívat se kolem sebe a snažit se zlepšovat aktivně ten svět kolem sebe, nejenom v ten den voleb, ale vlastně pořád. Pořád to sledovat a pořád kontrolovat ty politiky a nebo jim nějakým způsobem pomoct, protože každý člověk má co říct. Takže prosím, jděte a řekněte to. Tak, to myslím, že bylo skvělé zakončení od Jany Kolaříkové, kandidátka s číslem 5. Číslo 5 žije. Díky.